Čau lidi, tady je Michal, vítám vás u tohoto pozvánkového videa a o čem tohleto video je, tak jestli si poznáš z názvu, tak tuhle tu sobotu, co znamená za 4 dny, dneska máme úterý 11. října, 10 hodin dopoledne, před chvilkou jsem točil 165. díl nekonečné série a tahleta pozvánka je teda o tom, že tuhletu sobotu, což znamená 15. října od 3 hodin odpoledne bude na mém kanále další livestream, takže se můžete těšit, bude to livestream z nekonečné série, takže doufám, že dorazíte a budeme se věnovat ještě průzkumu těch jeskyní a opuštěného dolu, který jsme prozkoumávali teďka poslední dva díly, tak jo. Takže já doufám, že dorazíte, budu se na vás těšit, takže ještě jednou opakuju. V sobotu 15. října od 3 hodin odpoledne bude livestream na mém kanále. Odkaz na livestream máte zase dole v popisku videa, takže se nezapomeňte podívat, čekovat to a popřípadně napsat i do chatu, já se tam budu tak průběžně kontrolovat třeba dvakrát denně a třeba odepíšu vám, pokud tam něco napíšete, takže říkám ještě jednou, do třetice všeho dobrého. V sobotu 15. října od 3 hodin odpoledne bude livestream. Odkaz na livestream máte v popisku videa. Tak jo, a to pro tohletu informačku nebo pozvánkový video bude všechno. Děkuji vám za shlédnutí, doufám, že se vám to líbí, doufám, že dorazíte na livestream. Rád se tam s váma uvidím a zase někdy u dalšího videa. Ahoj.